Žádnej sníh, všude spousta slev, po kostkách dlažební stéká kapří krev, ve švech praská má. Neměníme si polisky, neměníme si trika, smrdíme. Protože první pekelné pravidlo zní, já to do vás kručku pásku jedná. Až na chodník, prosím. Si praní. Až na chodník. Lucifer přijíždí. Radujte se, veselte se. Všechno přebírám já. Víte, kdo jsem? Lucifer. No to jsem já, tak to stavíme. Lucifer je tady, hurá! Juchejme! Nemusíte používat vodu na mytí, ani na pití. Nemejem se a pijeme jenom víno. O tak. Dobře, výjimečné pivo. žádná voda, žádný mejdlo, Ponožky si taky neměníme. Neměníme si ani trička. Budeme pěkně propocený a smradlavý. volejte slávu! To jsem já. No Lucifer, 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 Lucifer. Já vím, nikoho, už. Oni nevěří, že přijede Mikuláš. Tak to zkusíme ještě ho zavrat. Na nebaš, já vím. Nejede, tady. Hele, to tam nejede, no nikdo vidí tady. Tam nemáš, když jsem když mi dal. No, výborně, teď mlčíš. Ticho. Stalo se nám, že mi někdo přeřídil mé nebeské hodiny a já moc dobře vím, kdo to byl. Ježíšku, Pánáčku, já tě budu kolébat. Ježíšku, Pánáčku, já tě budu kolébat. Dámy a pánové, krásný večer s Pokáčem, my se s vámi s Lukášem loučíme, krásné Vánoce a šťastný nový rok! Hezké svátky a za rok nashledanou! Já se nevítám, já musím říct těm, co třeba přišli později, jsem těm, co nevědí. Já, možná jste všimli, že nejsem Tomáš Klus, který tady původně měl být, bohužel Tomáš onemocněl, tak jsem tady já. Já sice nespívám tak dobře jako Tomáš, ale za to jsem mnohem ošklivější než on, takže myslím, že všichni si přijdou na svý. Žádnej sníh, všude spousta slev, po kostkách dlažební stéká kapří krev, ve švech praská máj a úsměv na tváři v těchto svátečních dnech maj. Snad jen lichváři na míru, spíš o obžerství, stresu a pálicin papíru, ač každý rok slýchá ze všech repráků ten samej výběr tupých vánočních fláků, ať jsou Vánoce kýč, jak verše z jej.
Dneska všichni říkají a všude píše se, že prý je moderní a zdravý jen tak chodit po lese. A já bych řekl, že na tom kruci asi něco musí být, když o tom zpívá na svém albu už i Justin Timberlake. Já do přírody od přírody vůbec nechodím, mám za to spoustu přátel hipstrů, ti mi jistě napoví. A už tam nikde jsem nezažil takhle ukrutnou noru. Dneska jsem v lese a už tam nepůjdu. Nikde jsem nezažil tak ukrutnou noru. Tak ukrutnou noru. A teď mám rozum a tak chodím do zóna gorily. A díky tomu necourám se městem na Moldoránu. A chovatel mě občas nechá nakrmit pár lachtanů. Od té doby, co mám děti, priority jiný mám. Co jsem kdysi nechal hádu, dneska jen za plíny dám. Neruš mě tu grillovat, někdo píše svá tusy, já zolejvám kaktusy. Přišel jednou anděl na vánoční trh, když tu scénu viděl, málem z toho vrch, nacamraný cizinci a drahý kaštany, no na anděla byl dost naštvaný. Stál tam celý bílý, velká křídla měl, nikdo si ho nevšímal, páč každej trdlo chtěl. Vzpomínal, jak Ježíšek nahý na seně spal, sledujíc obézního Němce, jak se cpal. Byl tenkrát prosinec, nepadal sníh, stalo se to jednou o Vánocích. Sám anděl nebeský na zem se stoupil, a že všude byly fronty, nic si nekoupil. Když jsem byl prcek, tak se mě všude dospěláci ptali, chlapče, co z tebe bude. Já řekl, že nevím, a nic se nerozličel, když já měl sotva páru, co budu dělat večer. Pala se máma, zajímalo to tetu, když zoufalýho děje pisáře v kabinetu. Kdyby na mě dneska stejnej dotaz měl, moc rád bych mu odpověděl. Občas se zdá, že účel dospívání je úspěšně se vyvinout bezorný plátce daní. Možná by ale někdy stálo za to říct, že život je něco víc. Víc než do kanclu z kanclu splácet hypotéku a ty kafici ráno dát si cukry a hrst léku. Život je dar, takže ho nežuteče, čekáním na důchod ve 105. Já chci milovat, já chci poznat svět, já chci lítat na měsíc a pak zpět. Já chci drink a pláž, nebo kancelář, a proč se mě tak blbě ptáš? Já chci milovat, já chci poznat svět. Ty a já, ty, nic si z toho nedělám. Až máme starostí, občas víc než dosti, aspoň lehčí hlavu má. I když se jde, kdo nejdřív lekne, když nás vidí, nemusíte nás litovat, jsme taky lidi. A ždímem každej ze svých dní, jak měl by být ten poslední. I když jsme plešatý, ty a já, ty, s maličkostí radost máme. V zimě nám čepice nerozcuchají kštice, vždy když si je sundáváme. Jestli vám naše sestřihy připadají k smíchu, tak super smích je lepší, než se jenom v tichu. I když nám osud ránu dal, tak my jsme vstáli a jdem dál. My jak cowboy, horákány, na pasku hnát, kolik je nejsi, boty od slávy, do konce holka, nech jenom zrát, já totiž jsem